Dámy a pánové, naším dalším hostem je Roman Vojtek. Tak tady byl přednedávnem jako takový druhý host. Tady seděl, když tady byla jeho sestra, což je v Bolívii, to byl moc zajímavý host. Ale dneska je tady po nějakým čase sám za sebe. Mě zaujalo, Romane, že máte některé věci, které jsou společné pro vás i pro mě, že je rád, že jete mimo Prahu. Ano. I když vy máte nešťastný název té obce, to je Řitka, že jo? No, než... Já si pamatuju, když jsem tu byl poprvé. No, jsem o tom mluvil to, asi, to jsme byli, to jsme byli mladí ještě. No. A vy jste mi říkal, že tam máme místo občanských průkazů toaletní papír. No. A nějak se to nechytlo. Nechytlo. Ale Řitka není šťastný. Je to takový, a taky to není dobrý na plakáty třeba. Ale možná, že právě jo. Ale jinak je to tam moc hezký. A to tam se jezdí okolo, to je kousek za Prahou. Že? Je to tam moc pěkný, já žiju tam moc ráda. Hlavně jsem rád tady, hele, kolega muzikálový herec, kolegyně ze Stardance. No, jsme tady všichni, tanec, hudba, zpěv prostě. No. A jak to takový. A pak, co máte stejný jako já, že nemáte bazén a nechcete ho? Nechci, protože, ale zase, já jsem si vysněl, že to budu mít jezírko. Ano, to chápu. Takové koupací. A to, kdybyste viděl teď, tak už bylo jednou rekonstruovaný a zase se to nepovedlo. Takže kdybyste někdo měl nějakou firmu. Ne, ale můžu vám říct, že bychom si udělali nějakou burzu tady teď. No, ale ten bazén mi nějak jako k tomu kor k životu na vesnici, protože já nežiju v satelitu, ale ve staré zástavbě. Ne. Jako někdy pošilháváme po sousedech, kteří bazén mají, ale zase já jezdím rád na Slapy, kde máme loď, takže my já právě... Já jsem koukal, no, a vy máte nějaký kapitánský zkoušky, nebo co? Jo, to jsme si udělali. A na co na Slapy máte kapitánský zkoušky? Na Slapy mám kapitánský zkoušky. To jsou jako slapský zkoušky, jo, nebo co? To ne, ale musíme mít vůdce malého plavidla, mám to já i manželka. To se tak jmenuje ten titul? No. Vůdce malého plavidla? Vůdce malého plavidla. Si udělám. Teď mě to vlastně... To ne, na doma bych řekl, hele. Hele, kdo je tady vůdce? No, jsem já. Takže jsme si to s Petrou, s manželkou oba dva obstarali a 7 let tam tak jako trávíme. Brázdíte. Brázdíme. Řeky. Ale to je krásný. Je to nádherný, byl to můj sen vždycky. Jo. A tak jsem si jednou řekl, kdy, jako na co čekat, tak... Kdy na to dojde. No. No, tak na druhou stranu, že jo, vy, nevím, jestli to mám spočítat, dobře, máte 4 děti, ne? Mám. S 2 ženama? Se 2. Tak to takový rytmicky pravidelný. A, no tak to je berete na tu vodu, to máte velkou loď. No právě, že už je malá. Právě, ale jak ty děti jako odrůstají, tak ta nejstarší 14-letá, to už se tam moc nechce. Jo, to bude. Tam bude přestávka teď 15 let. Ano, tam bude. Takzvaně táta hovado, no, to se musí být. 15 let, jo. Mm. Takhle, ona tam přijede dřív, ale tak jako usadí se tam za těch 15, naopak to tam začnete překážet vy. No. Ale ona se tam objeví s někým asi, víte? To asi nejspíš. Na to se u dětí nemyslí, že oni pak přijdou s někým. No. Kor u těch holek, no. To je... No u holek to musí být obzvláště. Mám jedinou holku a toho se jako bojím, no. Ježišmarja. No a teďko říkáte 15? 14. No tak to začíná se. Děkuji za podporu, no. Ano. A teď nemůžete nic dělat, že? Děkuji za druhou podporu. Ne, tak já to znám, já měl 2 sestry a můj otec byl nemocný z toho. A vždycky říkal, viděl z toho, co mu říkáš. A já jsem říkal, dobrý, on řekl, to je velehajzl. A já jsem se ptal, jak to lidi ho neznáš? On řekl, to poznám na očích. Takže to hrozí tohle. Budu se dívat do očí. No, tady máte. Děkuji. No, ale tak jsem si říkal, že možná to, že máte ty 4 děti, možná vás to inspirovalo k tomu. Vy máte teď takový one man show, že jo? Aha. V názvu máte něco z 6 nedělí? Máme v divadle Hibernia autorskou záležitost. To jste si sám připravil? Je to složitější. Dramaturg toho divadla Ota Pfeiffer napsal, aby nezapomněl na svůj porod, tak napsal knížku, kterou ale nevydal. Tak přišel s nápadem, že by to dělal jako divadelní představení. Představil mi ten nápad. Mně se to líbilo, protože tehdy jsme byli zrovna těhotní. To je hezký, jak vy mluvíte, jak o tom autorovi, tak o sobě, že jako byste měli úplně 50% podíl na těch porodech a tak. Jako rovnocenný podíl. Pak jsme se tak jako cítili, jde o to, že on mi to nabídl,
jestli bych v tom nechtěl hrát tu hlavní roli toho otce, který pochází se svou ženou šestinedělím, ale pak mi řekl, že musím hrát všech těch 20 rolí, že v tom budu sám. Počkejte, ale ještě jedna věc. Vy říkáte, že bude procházet s tou ženou to šestinedělí. Ta procházka muže v šestinedělí je poměrně jednoduchá. No, neřekl bych. Jak kde? No, jako co myslíte tou procházkou? No ale je tam třeba, tam je strašně spoustu, v tom šesti nedělí asi to spousta divaček znají. No hodně. Pokud rodili, tam, tak potom jedí. Tam je strašně moc úskalí. Vy třeba, a já to znám taky, že mám teď 9měsíčního novýho přírůstka, a to musíte třeba znovu prostě koupit spoustu věcí, jo. To máte třeba plínečky, oblečky, dupačky, bodíčka, rukavičky, čepičky, brindáčky, lahvičky na mlíčko, dudlíčky. To už jsem utáhnej, mastičky. Máte ještě mastičky na prdíčky, olejíčky na vyráštěčky, odsávačičku. Jenomže on mám nikdo jako neřekne, že k té odsávačce, že potřebujete ještě sterilizátor, jo? A chůvička. Sterilizátor? No, a chůvička, že musí být s videíčkem. No, a pak ještě musíte mít vajíčko a autoseračku, jenomže tam má izofixíček, jo? A když to vaše autíčko izofixíček nemá, tak vy si prostě budete muset koupit autíčko nové. No, jenomže to není všechno, vy ještě potřebujete kočárek. Jenomže ty dnešní kočárky, ty mají strašně malinký korbičky, jo. Takže ještě budete potřebovat další. A pak ještě prostě sportáček, jo. A golfáček. A doma postýlku, jenomže tam musí mít svůj lemíček a podmadrací monitor dechíčku a nahoře ten debilní kolotočíček. A když se vám tyhle všechny krámy nevejdou do bytu, tak si prostě budete muset pořídit byt větší. To jste řekl moc hezky. Ale je to pravda. A to je z toho představení? To je z toho představení. To vypadá taková, velmi věrohodně. To je taková... Je vidět, že to je napsané skutečně z prožitku. Je, protože náš pan autor, dramaturg Ota, jak napsal ten scénář, tak my jsme si potom sedli 3 až 5 mužů s Petrem Svojtkou, což je pan režisér, ano, pan ještě dramaturg a takhle. A nenechali jsme si od žádné ženy mluvit. No bude, do toho nemá co mluvit. Přesně. A jen jsme četli a 14 dní jsme do toho zanášeli různé zkušenosti nás. Zasloužit, že my jsme měli dohromady asi 20 dětí, těch 5 chlapů. A objevovaly se tam vlastně... Ta zkušenost byla násobná. Ano, a hlavně jsme do toho třeba... Moje žena u našeho prvního porodu, ta současná žena, mě málem uškrtila. Opravdu, on se potřebovala... Upeční šňůrou. Ne, naštěstí ne. Ale potřebovala se na něčem vzepřít a já jsem zrovna byl po ruce, tak mě vždycky při kontrakci škrtila. A takovéto věci jsme do toho zanášeli. Pan autor tam má samozřejmě celou svoji rodinu a teď byla na představení jeho tchýně ze Slovenska a strašně se smála, když jsem jí hrál. Říká, to jsem celá já, no dobře jste to zahrali. Takže byla nadšená, spokojená. No moment, to je taky unikátní, takže vy tam hrajete 20 postav všechny sám. Já tam hraju 20 postav, samozřejmě každý říká, a jak se tam jako převlíkáš a paruky a nejde to, ale samozřejmě všichni víme, že na divadle jde všechno. Tak jsme vymysleli nějaký styl, způsob, jak to udělat. Různě se měním, nechci říkat pitvořím, to je blbý slovo, ale... Ne, ale to jde. Zanáším do toho jinou mluvu, jiný dialekt. Jiný tón hlasu a tak dále, tak dále. No tak to je tradiční herecká pravda. Ale jestli ještě můžu k tomuhle, nechtěl bych, abych to vyznělo tak, že si děláme legraci z toho šesti neděli, protože všichni víme, že to není žádná legrace. No doktor Zemlvajs zejména. No. A je to... Jsem chtěl akorát nebo, že o tom vím. Já neznám, kdo to je, ale... To je Horečka u Mladnic. Aha, jo, tak to vím. Ale dělali jsme to s veškerou láskou a úctou k ženám, protože my muži, samozřejmě, když máme rýmičku... Jo, jen tak... se tady teďko ospravedlníte. Ne, jde o to, že my bychom asi porod, nebo já, mluvím za sebe, bychom asi nevydržel, tak jak jsem viděl všechny 4. Jo. Jo? Mě by to bavilo. Ale to byla přece doba, byste nemohl být u porodu, ne? Nejdřív, no já nesměl být ani u porodnice. My jsme tam v komunismu nesměli, jenom před budovu. Právě. A pak nám dali děti, co jste dostal, to jste bral a šel jste domů.
Co bylo na patře, šlo s váma domů? Ne, to vám vynesli ven a pak jste doma koukal, co jste přinesli. Ale taky proto byly často reklamace. A u nás v rodině byla reklamace už se mnou, že jo? Když se jakda říkala, proč si vzala takovýho skrapacenýho. A zaprvé... Já byl malinko unavený ještě. Takže my jsme tam nesměli, my jsme mohli poslat kytku, tu tam někam odnesli. A někdy se povedlo, když jste měl štěstí a žena měla v okno směrem do ulice, tak vám skrz mříže zamávala. No, ale to bylo to. A pak jsem byl, s Ivankou jsem byl u porodu, ale proti svý vůli. Já tam přišel s kamerou jenom natočit miminko v povianu, že k tomu dám hudbu a pošlu to rodině. La, jo, takovej. Už jsem to měl v hlavě. No a ten Gauner, doktor, říká, vy jste si vzal kameru, tak já vám dám dobrý flek. Ten porod je celý natočený šikmo. Protože já jsem o něj opřený celý. Často jsou tam moje boty a... Porušil jste zásadní pravidlo stát u hlavy. No já byl hotový úplně. To bylo se... Já jsem měl pocit, že tam něco nehraje. Já jsem si říkal, je to divný. A dopadlo to dobře? Dopadlo to výborně, no, to dopadlo. Akorát my byli zvláštní dvojice pro ně, protože ty maminky spěchají domů, se těší na babičky. Tam, první, kdo tam chtěl zůstat, byla Ivanka. A já jsem si tam zvykl s ní, tak jsme tam chtěli žít nějaký čas. Což tehdy moc nešlo? No, oni byli k nám decentní, my jsme tam papkali, jsme měli jídlo, já jsem měl kojeneckou stravu, to mě nevadí. A starali se o dítě, o nás, měli jsme na sebe čas, bylo nám tam hezky v takovém pokojíku. Na dovolená. No, ale dovolená, no, ale oni pak řekli, že budou adaptovat ten pavilon. To byla záminka, jak nás dostat ven. Protože my bychom tam žili do teďka, že? Úplně tomu rozumím. Náš poslední porod byl taky v krásné porodnici. Na Bulovce byl opravdu nádherný. Nádherný. Prostě jde to udělat už v současné době porod tak, aby ten zážitek byl prostě takový, že o něm budete říkat a tvrdit, že je nádherný. Jako v čem je to nádherný? V přístupu celého personálu... Ona je tam hudba i nebo něco? Taky. Jo. Vy třeba... Sklup to! Do toho se vložit. No. Pro mě to je úplně, já jsem úplně Jiřík a mám vidění. Já jsem poprvé v životě svědkem toho, že dva chlapy si už půl hodiny povídají o porodu. To je bomba úplně. Ale taková je doba, hele. No teď existuje něco, co se jmenuje porodní přání. Vy máte právo, možnost si sepsat, jak byste v ideálním případě chtěli, aby váš porod probíhal. V jaké pozici, poloze, co ano, co ne, kleště, jo, ne. Tohle všechno si můžu napsat. Ano. Takhle to tam předáte a jsou porodnice, kteří říkají, no to vůbec, no to, hele, to, nechte to na nás, jo, my máme nejlepší. My víme. My víme nejlépe a když jsme přišli na Bulovku, no to je u nás jako normální, automatický, tohle, pojďte, chcete bylinky na pářečka, takhle, tady vanička, stlumíme světlo, dáme vůni, tady svíčečka, tatínku, napušte vodu a šlo to tak nádherně. A šlo by to udělat bez dítěte, že bych se tam zastavil? To mě nenapadlo. Že bych si objednal pohodinku na Bulovce. Kolíbali by mě. Vanička, to by krásná vana, apartmánek. No. Ošplouchli by mě, přebalili. No. A já bych dadinka. No. Tu někde zapošili, všechno, jako jde to. Ale to je na zvážení takováhle služba pro muže, to by mohlo mít velký úspěch. Znovu zrození bych to nazval. Podnikatelský záměr, znovu zrození. Čili to šesti nedělí je vlastně takový souhrn zkušeností řady mužů, zpracovaný do tohletoho představení. Otec v šesti nedělí se to jmenuje. Otec v šesti nedělí. No tak teď už tomu rozumím, proč jste to dělali, to je zábavný. To jste si vybrali dobře. Je, a mě to strašně baví. No a vás chápu, a taky jste na to herec s patřičnou zkušeností. Víte, jak ty herci chodí studovat vždycky tu problematiku, tak vy jste přišel vystudovaný. No. Ano, a když jsme měli premiéru v únoru, tak jsem opravdu byl, nebo já, moje žena byla v šesti nedělí. V šesti nedělí zrovna? No. Ona to ještě neviděla.
No, tak že malej je malej, tak ještě se nedostavila na představení, ale... No tak a dělá, ne? No, teď jo. To viděla v plný... Dneska se malej rozešel. Ne s ní, jako rozešel. Já v 9 měsících, no je v takhle vstal. Já jsem si šel jenom rozešel a říkal jsem si, proč to říká tak slavnostně. Malej udělal první kroky? Ne, ano. Třeba 3-4 metry. Kolik je mu? 9, ne? 9 měsíců. No takhle, měsíců. Roman Vojtek! Romane, já vám naleju. Dám si rád. Já vám ještě naleju. Tady je to jak na Bůlovce. Tak. Já si nezasloužím asi, že? Tak ještě. Já děkuju. No, ona vyprahla z Indie. Tak. Děkuju.